Takže nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. Dneska tady máme karosu B732 a jsme na mapě Pražský Citybus, na té originální mapě Pražský Citybus 2.0 a jedeme dneska linku 235 na Velkou Ohradu. Takže jdeme na to. Nejdřív si trošku projdeme tady tenhle autobus, takže jak jsem říkal, je to B732, je to volně stažitelný autobus. Normálně vám dám dolů do popisku videa odkaz na stažení. Je to vůz 5827, měla by to být jeho věrná kopie. Takže paráda. Funguje tady normálně hov soubor jak do karosy B952 nebo B951 teda. A akorát mě tady teda nejde hlášení, takže si dneska nebudeme hlásit, každopádně už můžu teda zavřít dveře. Tak, paráda. My máme za minutku odjezd, takže už si najdu na linku. Já doufám, mám pořád minus 7, ale v autobuse. Ale topení bych měl mít zaplý dobře, nebo nevím, jestli tady mám tohle nechat zaplý. Upřímně fakt nevím, nechám to takhle. Tady jsem dal páčku na topení a tohle otevřeno, zavřeno, nevím co to znamená. A je tam ta páčka do vozu anebo na sklo. A my chcem do vozu, takže měl bych to mít zaplý dobře. Jinak, máme tady dneska i manuální převodovku, je to autobus s manuální převodovkou. Což je takový zajímavý, mít prostě městský autobus s manuálem, ale dá se na to zvyknout, každopádně v dnešní době už je to prostě minulost. Máme tady normálně rok v té hře, máme rok 2023, máme aktuální datum. Ale tak už nám to hlásí. Ale tenhle autobus dojezdil vlastně v roce 2011, aspoň teda podle záznamu na seznam autobusu.cz, tak poslední záznam tam je z roku 2011. Tak, když máme světlo, tak asi jim tady rožnem v interiéru. A nebo to necháme zaslý. No, necháme to asi zaslý, ale můžete vidět, že jako ten interiér je celkově jako vypracovaný fakt dobře. Ty světla jsou takový trošku asi přesvícený tady nahoře, ale dá se to přežít. Jinak funguje tady i výstražní znamení na zavření dveří. To je tady ta manuální, ovládá se normálně tady tímhle tlačítkem. Takže to používat bohužel nebudu, protože manuálně to tam nebudu furt mačkat. Tak můžeme vyrazit. Příští zastávka Ovčí hájek. Je to zastávka na znamení. Od minulého videa jsem si trošku pohrál teda s nastavením OMSI a už by to nemělo tak sekat, takže doufám, že to dneska pojede bez problémů, že nebudeme muset řešit nějaký lagy, snad ne. Tak počkáme tady na červenou. A každou chvíli by měla být zelená. A ukončíme to teda na Velké Ohradě. Takže dneska to bude krátká jízda. Ale klidně tady tu karosku můžeme vzít někdy i v nějakým dalším videu. Na nějaké jiné pražské mapě. Jinak už si pomalu instaluju i tu mapku, kde je linka 200, dostupná zdarma. Takže na to se taky v nějakým dalším videu podíváme. A přemýšlím, že si přes Patreon zaplatím i právě tu plnou verzi té severojižní, ne to není, jižní Tangenta nebo severní Tangenta, nevím jak to přesně je ta název té mapy. A pak se nám tam vlastně zpřístupní po zaplacení, kámo já mám přednost, no, to je jedno. Tak se mě tam zpřístupní vlastně zbytek těch linek.
Musím uznat, že autobus má fakt jako pěkný zvuky. Jediný, co je takový zvláštní, tak když přeřadím, tak jako tak chvilku haprují ty otáčky. Jak kdyby se to špatně vždycky chytilo při tom přeřazení, ale jako není to nic hroznýho. Tak, na ovčím háječku nám někdo stojí. Jinak taky ještě taková malá drobnost, tak bohužel se tady v tomhle autobusu nastupuje jenom předníma dveřma. Já nevím sám, jak to upravit, takže prostě vždycky otevírám všechny dveře. A neřeším to. Tak, přepnu si zastávku. Příští zastávka malá ohrada. Tahle mapka má hodně co nabídnout, teda musím říct. Pořád. I když už je to starší mapka, tak pořád se tady člověk docela vyřádí. Má tady vlastně linku 219 na Bavorskou, tu jsme taky měli v jednom videu. A pak je tady tahle linka 235 a linka 780 je to jenom kratoučká linka o dvou zastávkách, o dvou konečných jenom. Není tam žádná mezizastávka a je to vlastně do galerie Butovice. Tak, nikdo nám nechce vystupovat, ale zadní dveře stejně otevřem. Nějak rozjíždím se na dvojku. Schválně by mě zajímalo, jestli se vůbec někdo jako rozjížděl, nebo jestli se dá s autobusem nějak hezky rozjet na tu jedničku, protože jestli se tak někdo při normálním provozu vůbec rozjíždí, chápu, že třeba do kopce, nějakého prudkého, tak se ta jednička použije, ale vždycky, když jsem viděl řidiče, když jsem jezdil hodně MHD a byly tam ještě autobusy s manuální převodovkou, tak jsem právě u těch řidičů viděl, že se hodně z nich jako rozjíždí furt jenom na dvojku. Tak, zapomněl jsem přednou zastávku, máme tady zastávku Píškova. A jak se s tím autobusem jako rozjíždí a i dobře. Je to fakt pěkný model. A i kvalitně udělaný, jsou tady kvalitní textury. Kvalitní objekty, všechno prostě fakt jak má být. Pěkný zvuky. A je to prostě taková nostalgie, no. Už je to fakt dlouho, co jsme se měli možnost svést takovým autobusem prostě v reálu na standardní lince. Hradské náměstí. Někdo nám už tady i vystupoval. A příští zastávka je naše poslední. A to je právě velká ohrada. Ale proč se mě tam nechce chytnout ta trojka?
A já mám pocit, že mě se to rovnou předělalo na... Ne, velká ohrada. Já nevím, jestli tady je nějaká pauza, anebo jestli se rovnou jezdí zpátky, protože pokud se rovnou jezdí zpátky, tak ještě pojedeme na Nový Butovice. To se uvidí, jak se mě teďka přepne ten jízdní řád. Tak, všichni vystupují. Velká ohrada 12-16, no jasně. Takže jedeme ještě zpátky, no tak aspoň to bude takový zajímavější to video. Tak a už bychom měli mít, já se teda podívám jenom. Tady zabrzdím, už bychom měli mít přeplý panely. Jasně, už tam máme hezky Nové Butovice. Tak já se podívám, jestli mě to teda topí. Jako topí, ale hodně málo. Mám tam minus 6, měl jsem tam minus 7 v tom busu. Ono se to dá přepnout ještě tento topení na druhou polohu. To předpokládám, že je nějaká... Že to je silnější, ale... Tak to necháme teďka na tom druhém stupni. Uvidíme, jestli to funguje. Jestli tady bude větší teplo. A už máme odjíždět. Tak si to jenom odkliknu. Tady se jenom krásně otočíme. Na smyčce. Tak zprava, zprava nic. Takže tady asi vlastně nikdy není teda žádná pauza. A vždycky se jede rovnou na zpátek. Dobrý. Dobrý den přeji. Zdravíčko. Ale zdá se mně stejně, že je nějaká tma. Já tam rožnu vzadu. Tak, zavřu si vepředu. Vzadu už to taky můžu zavřít. Tak, v tomhle směru nemáme zastávku Ohradské náměstí. To máme jenom ve směru právě na tu velkou ohradu. A máme rovnou zastávku u Červeňanského. Tak. Ale co je? Nechtělo se to chytnout. Takže tady máme zastávku Červeňanského. Nevím, proč se mě občas nechce chytnout ten kvalt. Ale ten volant, nebo ta řadící páka tady jako funguje, ale... Ten autobus je nějaký divný. Já musím asi přidat plyn trošku. Jako dát takový meziplyn. Jako je možný, že to tady tak je naskriptovaný. Tak, tady už ani nebudu přidávat. Tady máme zastávku Bašteckého. Na poslední chvíli někdo zmačkl znamení. Takže pustíme ven. Dobrý den, přeji. A jedem hezky na čas. Tady přichází zastávka nad Malou Ohradou. Tady končí linka, mám pocit, 142. Takže je tady aj konečná, protože tady je taková smyčka. A jo, máme tady výstupní zastávku. A právě tady tu nástupní, takže 142, 225 a pak... My jako linka 235 tady projíždíme. Schválně se podívám, jestli na té výstupní zastávce nebude taky. Jo, tak tady končí jenom ta 142 a 225 někam pokračuje.
Co máme tady za zastávku? Výstupní 225. Aha, tak. Tak tady má výstupní zastávku tak 225. Asi jo. Tak, trošičku na to šlápnu. Jako teď mám třeba plný plyn. Zas tak výkonný ten autobus není, jo. A by mě zajímalo, co třeba v minulosti tady bylo za zastávku, protože něco tam je napsané, ale parkují tam auta, takže nejspíše zrušená, předpokládám. Tak, zleva nám nic nejede. Ani nevím, jak je ta karosa dlouhá, ale 12 metrů určitě mít nebude. Jako dnešní moderní solo autobusy. A musím říct, že se s něm prostě jezdí jako tak líp, no. Protože je kratší. Zdá se mně, že je kratší. Tak. Dělej. Tak my tady hned za křižovatkou máme zastávku Píškova. Někdo tam stojí, takže zastavujeme, jak bychom to projížděli, protože je na znamení. Dobrý den přeji. Jsme krásně v čase, takže můžu jít dál. Tady jsem měl vždycky problém, protože mezi, tady v tom směru, tak mezi zastávkama Píškova a Malá Ohrada, tak jsou 2 minuty jízdní, tak je doba, jízdní doba je 2 minuty. A to je prostě úplný nesmysl, protože já jsem tam reálně fakt za minutu. Je pravda, že jsme asi z té Píškové vyjížděli s maličkým zpožděním a teďka teda čekáme na semafor, ale to vůbec nevadí. Tak, já jsem schválně zapnu tu odchylku. Teď už máme hezký čas odjezdu. A ještě s tou následující zastávkou, s tou Ovčí hájek tady v tomhle směru, tak teď tam mám ještě minutu až 3/4, jo. Do odjezdu z té zastávky. Ale tak vlez tam. Konečně. A kolikrát se stávalo, že prostě za ty 2 minuty já jsem tam prostě pohodičce dojel. Nikdo na té zastávce nestál. Ale tím, že ještě nebyl čas odjezdu, ale ona je totiž na znamení. A tím, že ještě není čas odjezdu, no, tak jsem tam prostě stál, že? No, teď zastávku už mám před nosem. A mám ještě minutu a něco do odjezdu. Takže prostě musím tam stejně jako zastavit a budu tam 3/4 minuty tam budu stát, no. Tak, nikdo nám nenastupuje, takže necháme jenom zadní dveře teďka otevřený. Já se podívám, jak se pohla ta teplota. -5, ale jako topí to, ale strašně pomalu teda. Tak, máme 30 minut. Mě zajímá, jestli je tady takovýto speciální hlášení. Hlášení poruch. Tady upozornění. A tady, když dám
čekání. Jo, je to tady. Vyčkáváme na přesný čas odjezdu dle jízdního řádu. Děkujeme za pochopení. Škoda, že tady fakt nefunguje to hlášení. Možná kdybych vytvořil v té složce se zvukama v tomhle autobusu, kdybych vytvořil položku Ansagen, tak by to možná jako složku Ansagen a do ní vložil právě ty soubory s tím hlášením, tak by to třeba fungovalo, no, ale protože já jsem je dal do klasické té společné složky pro hlášení ve složce Vehicles a od tam asi ten autobus to prostě nebere, no. Nevím, netuším, fakt netuším. Ale není to žádná katastrofa, no, tak nám nejede hlášení. Ale jinak ten autobus je fakt suprový. Jako vypadá pěkně, jezdí se s ním pěkně. Zvuky má dobrý. Tak, přepnu teda na zastávku. Už máme ty nový Butovice zase před nama. Já se tady hodím do levýho pruhu, protože tady budu odbočovat doleva. Tak co je? Ale já si myslím, že to je feature právě, že občas to řazení tak jako blbě. Že tam člověk musí prošlápnout trošku plyn. Já si myslím, že to není žádná jako chybka. Že to je prostě vlastnost. Tak, teď nám se načítali objekty, ale jinak teda jsem rád, že jsem to OMSI asi teda zprovoznil a jede to fakt hezky teďka. A ono totiž Praha, hlavně tady v té oblasti těch nových Butovic, tak je jako fakt náročná ta mapa. Tyjo, na další křižovatce hned červená. Ať je plynulost dopravy. Ono totiž teď jede hodně autobusů tam zprava. Tak, normálně bych zatáčel ještě z toho jízdního pruhu, ale tím, že tady ten autobus je fakt krátkej, tak si takhle můžu dovolit najíždět už z toho odbočovacího. Tak, všichni nám krásně vystoupí. Dojeli jsme krásně včas a já si tam hezky zaparkuju tam, kde odkud jsme vyjížděli. A nebo to hodím tam vedle třeba té sorky. Bacha, ať tady nesrazím kolegu. Dobře, tak já to tady hodím vedle té sorky. Tak, paráda. Tak jo. Tak, já to zabrzdím. Můžu teda vypnout topení. Je, to je najednou ticho. Otevřem si přední dveře. Tak, vypnu světla, vypnu osvětlení v salonu. Chcípnu motor a můžeme jít ukončit video. Tak jo, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, dejte like, pokud byste chtěli další videa, tak dejte odběr, aby vám nic neuniklo. Pokud se vám něco naopak nelíbilo, tak to napište do komentářů a já se s váma loučím a u dalšího videa zase ahoj.